Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, havlistické brzdy pokroku. Drahý pane prezidente, dnes bych vás chtěl podpořit ve vaší snaze dovést do České republiky vakcínu Sputnik V. Pokud jde o její bezpečnost, bohatě mi stačí ubezpečení soudruha Kováčika o tom, že Sputnik je minimálně stejně dobrý, jako jsou ty schválené západní vakcíny. No, když soudruh Kováčik říká, že je minimálně stejně dobrý, míní tím, že je samozřejmě lepší. A upřímně, kdo jsem já, abych takového prima soudruha, jako je soudruh Kováčik, zpochybňoval. Ano, je tady taková drobná nepříjemnost, že část ruského obyvatelstva ruské vakcíny odmítá, asi 60%. Ale proč? Může za to samozřejmě zlovolná západní propaganda, která v Rusku rozšířila pomluvu, že se na Sputnik nesmí pít alkohol. Dokážu si představit, že i u nás část obyvatelstva bude takto zmanipulována a budou odmítat očkování vakcínou Sputnik. Ale to vůbec nevadí. Pojďme touto vakcínou naočkovat jenom ty, kteří si to zaslouží. To znamená samozřejmě především osazenstvo hradu. Potom taky bychom neměli zapomínat na ty, kteří vás již tak dlouho a neochvějně podporují. Určitě bychom měli naočkovat také všech 60 tisíc zaměstnanců ruské ambasády. No a samozřejmě všechny voliče a členy KSČ. Bohužel naši kamarádi z SPD vakcinaci odmítají. Pravděpodobně proto, že jejich poslední lékař se utopil v Brazílii v 70. letech při koupání. Jinak ale doufám, pane prezidente, že Sputnik zase zahřmí nad našimi hlavami jako v krásných 50. letech. Já vám rozumím, pane prezidente.